Takže je to zapnutý. Je to zapnutý, jsme tady. Hra běží. Jsem tady i já, vracím se po dlouhé odmlce. Jako ten neuvěřitelný ohlas, jako kde je Honza, co se mu stalo, proč ho nepustíte dovnitř, co jste mu udělali, proč už ho nemáte rádi. To není o tom, to není o tom, že by mě někdo nepustil dovnitř, ale oni mě spíš nepouštějí ven, jako z kanceláře. Jako my? Ne. Ta druhá kancelář. Řekni kdo. Neřekneš, víš? Ne, neřeknu. OK, dneska jsme tady ale proto, aby jsme si udělali... Ukázali Silent Hill 2. Tak, já jsem chtěl říct, jako, že si uděláme takové hezké páteční odpoledne v takovém malebném městečku. Emo odpoledne. Mhm, tak. Takový trošku, jako jestli někdo z vás bude mít chuť se na konci tady tohohle videa za sebe vraždit, tak je to špatně, jestli budete mít chuť, ale pochopím to samozřejmě, ale jestli budete mít chuť si tu hru znova zahrát, tak to bude dobře. Otázka, dá se někde koupit? Jedině koukat na Aukro, na eBay a není podobně. Na není na Steamu, není na Gogu. Bohužel ne, je to docela komplikovaný sehnat. Na druhou stranu, co je pozitivní, pokud už se vám ji sehnat podaří, tak ji rozběháte úplně bez problémů. Na PCčku. Na PCčku. Druhá věc je, pokud ještě doma máte PS2, nebo byste si to chtěli zahrát s jistotou, že vám to poběží, tak si sežeňte asi jako za pár stovek PS2, kupte si... Vyšel HD remake na PS3. Jo, anebo takhle. Na konzoli je to, tam je zaručený, že vám to poběží úplně v klidu a v zásadě dostanete ten samý zážitek. Tady u téhle hry asi jako framerate a tak podobně není moc důležitý. Je to tak, je to akční hororová adventura, která vyšla před 14 lety, jestli počítám dobře. Já jsem to dokonce dneska i psal, ale nejsem schopný to udržet. Já si myslím, že to bylo 2002. 2-3 hodinky v hlavě. Já hnedka si zvýším svůj hlas, ale já zase tak moc mluvit nebudu, doufám. Jasně, každopádně je to hra od studia Konami, z doby, kdy ještě se Konami těšilo všeobecné přízni. Ale už ty, populisto, je to hra od Team Silent, to je potřeba říct. Tak, přesně tak. V rámci Konami, což jako... A vůbec, tyjo, tady tyhle populistické věci tady netrpím. Dobře, takže jen fakta. Hra vyšla na PlayStation 2, Xbox a počítač pro Windows. Na počítač vyšla. Na kalkulačku. Vyšla 2.1. 24. září. Víš, co důležitého se stalo 24. září? Ale to je v Americe, v Evropě 23. Ne, já to chci na svoje narozeniny. Ty hodně doháje. Tak ty jsi to spirátil teda na svoje narozeniny, přiznej se. A ty jsi neměl PS2 v té době. Ne, neměl, depak, já jsem to tehdy spirátil na PCčko. Já jo. No na PCčko to vyšlo, abychom byli teda přesní, když už se tady tím zabýváme, až v roce 2003. Tak, v Evropě. V Evropě, přesně tak. Já musím říct, že jako zrovna druhý Silent Hill je jedna z těch her, který nastartovali mou absolutní... absolutní pobláznění po podobných divných. Mm-hmm. Tenkrát jsme pojem survival absolutně neznali, ale tak znali, dejme tomu... akčních nebo méně akčních adventurách japonský provenience. A jednu vám tady musím doporučit, asi tady nebudeme nikdy. Protože asi tady nebudeme nikdy vysílat, ale myslím, že je taky od Konami a jmenuje se to Glass Rose a je to naprosto boží hra. A je to něco podobného, je to od Capcomu teda. Ale to nevadí, vrátíme se k Silent Hillu. Jasně, je potřeba zmínit, že ačkoliv jsme tady řekli termín survival horror, tak to není úplně takový ten typický Resident Evil styl. Nejsou to prostě bafačky a ohnilí zombíci a spousta... Občas trošku jo. Trošku jo, ale mnohem více tady hraje na takovou tu jakoby psychologickou notu. Je to víc jakoby psychotriller než čistokrevnej prostě bubu horor. A zároveň adventura, protože tak. Jasně, já už tam teda hodím hru a nás. Ta hra je zároveň akční, je tam nějaká akce, ale drtivou většinu té hratelnosti tvoří to, že v zásadě řešíš, luštíš indicie, aby si se dostal dál.
Navíc samotné město Silent Hill je poměrně rozlehlý a můžeš ho poměrně volně prozkoumávat. Což je pravda, na druhou stranu ten dojem té rozlehlosti je něco, co tvůrci i podle svých slov se snažili navodit. Spíš než by to město opravdu rozlehlý bylo. Tak oni se snažili jakoby ty uličky natáhnout takovým jako docela nepřirozeným způsobem. Což asi uvidíme hnedka v té úvodní, nebo velmi brzy po začátku, kdy cestuješ po lesní cestě. Tak. Kde v zásadě říkali, když je budu citovat, no, my jsme jako nevěděli, jestli to hráči zkousnou. Ale schválně jsme tu úvodní pasáž, ke který se dostaneme, natáhli tak, abyste měli pocit, že ta lokace je obrovská, vůbec se tam nic neděje, tam jenom teď. A zároveň, abyste měli pocit, že to místo je opravdu izolované, že Silent Hill je prostě místo někde úplně vedle, úplně někde jinde a jste tam sami a jste totálně... odříznutý ode všeho. Říti. Tak, co se týče příběhu, tak... tohle je náš hlavní hrdina James, který přijíždí do Silent Hillu poté, co mu přijde poštou dopis od jeho ženy, což by nebylo nic divného, nebejt toho, že jeho žena je už 3 roky mrtvá. Takže on se jakoby ujišťuje, nebo stále jakoby pendluje mezi tím, jako co když teda, a to ale přeci nemůže být možný. Už vlastně od začátku je tady tyhle veliký pochyby. Dobrý. Adam nám tady vysvěl. Jo. Dobrý, já jí dám dolů. To je fakt divný, protože už je mezi náma... Jo. I got a letter. Dobrý, já už jsem to tady poštoval. My tady řešíme zvuk. Tak. Kdybyste nevěděli. A... vy jste si mezi tím mohli číst titulky, Honzo, protože naštěstí všechny cutscény jsou otitulkovaný. A... trošku oslabil. Hned se cítím slabší. No? Tak a James se tedy vydává do Silent Hillu, kam ho jeho mrtvá žena pozvala, protože tam kdysi strávili dovolenou a bylo to hrozně hezký. Až do posud, jak to popisuješ, to zní docela normálně, akorát každý den někdy hrál nějaký Silent Hill, ví, že Silent Hill je denní to místo, který by někde existovalo. Silent Hill je de facto metafora na totální hell. Tak, přesně tak. Většinou někde tady... někde velmi, velmi hluboko v hlavě všech protagonistů. Ostatně těch 6 postav, který tam de facto potkáš v celý té hře, živých postav a ne monster, tak. Jsou tam jakoby za trest, když ti řeknou, jako, proč vlastně tam jsou a kde se tam vzali a tak dál. Ale k tomu se ještě dostaneme. Tak to je totiž jakoby další... jako velmi, velmi hezká věc, která je součástí toho vývoje, a to je to, že vlastně podobně třeba jako u Dark Souls, i tady samotný design prostředí nebo design monster vypráví příběh. Takže ačkoliv tady cutscény jsou a ty renderované vypadají neuvěřitelně pěkně i dneska. Jako, já ti můžu říct, že jako v té době, protože jsem to hrál, když to vyšlo na PlayStationu, tak jsme z toho učurávali. Jo, jasně, to bylo takový ten moment, jako, že lepší už to být nemůže, prostě, to já, už jako nejde. Já fakt si vzpomínám na momenty, kdy jsme jako seděli v redakci Bonuswebu, tady kousek, ještě ve starý, a čuměli jsme, já nevím, kdo to tenkrát hrál, fakt jsme na to čuměli úplně jako úplně úděsně. Stejně jako na celou hru, jako samozřejmě dneska tímhle už nikoho neohromíš, ale... a navíc tohle vypadá líp, než tenkrát vypadala ta PlayStationová verze. Že? No jasně, ta byla stylově úplně stejná, ale graficky byla jako někde mnohem níž. Ale čuměli jsme na to úplně neuvěřitelně, hlavně kvůli té atmosféře, kterou ta hra dokázala vyvolat s pomocí té stylizace, protože vidíte že sami, že tady přes tu mhlu ještě hozený grain filter. A hlavně pomocí buď to zvuku a hudby, anebo pomocí toho, že tam žádné zvuky a hudba nebyly. Což bylo možná nejděsivější ze všeho. Já jsem udělal drobnou chybu. Já jsem tu hru nezapnul jako administrátor, takže nemůžu saveovat.
To bude zajímavý. To bude zajímavý. Nechceš to rád znova spíš, čověče? Jo, tak... Já se bojím, že chcípneme jako někde za půl hodiny a pak budeme v háji. Jo, tak to dáme v rychlosti znova, já to zapnu jako admin, za tohle se omlouvám, je to taková drobná specifikace, drobné specifikum té počítačové verze, je zkrátka. No, můžeš hodit kameru na nás? Jo. Aspoň ostatní uvidějí tvoji krásnou broskvičku, nebo co to máš, jabko? Tohle Honzo, jako... Co to bylo? Co to bylo? Já nevím, jak se to jmenuje, je to dobrý. Fuj, Ježíši Kristova noho. A už to začíná. A to ještě než to začalo, tak se tam lidi právě bavili, jak jsou rádi, že ty naše gamesplay jsou taky jako normální a dospělí a nikdo tam nehuláká a tak dál. A pak ty přijdeš s takýmhle jako vtipem dvojsmyslným, tyjo. Sorry, ale... A počkej, ještě musím udělat jednu věc, musím přepnout počet jader CPU. Hele, a pak mi prostě někdo bude říkat, ano, jak ty konzole už nemají smysl, že jsou úplně o ničem, že jsou úplně stejný jak PCčka a tak dál a tak dál. Nastavuješ na konzoli počet jader? Prostě ne. Hele, mezi tím je tady dotaz od Miroslava Růžičky. Jestli je v té hře japonský dubbing. A jaký dubbing u her preferujete a jak moc to ovlivňuje váš zážitek ze hry? Hele, je tady jenom anglický. Tady jenom anglický. Myslím, že se dala koupit PlayStationová verze, kde byl i ten původní. Ale není to úplně běžný, že i u těch japonských nechávají ten původní japonský dubbing jako možnost. Přestože jako hardcore fanoušci to samozřejmě chtějí. A obecně je to hra od hry, no. Já jako nemůžu říct, že bych si třeba Assassin's Creed užil v pseudo-italštině. No jasně, hele, já vím, že spousta lidí má opravdu, můžeš to už asi přehodit zase zpátky do hry. Vím, že spousta fanoušků, hlavně JRPG, preferuje japonský dubbing, což chápu především v tom ohledu, že ten anglický tam často bývá fakt jako dost hroznej. Ale párkrát jsem to zkoušel a mě prostě vyhovuje, když těm postavám rozumím to, co říkají. Hele, jak takže prostě všude český dubbing, že jo? Hele, netroluj. Vím, že to není pravda. Tak. Kde je Pavel, to nevím, protože nám to nechtěl říct. A vlastně mi to jedno. A tady máme hlavně Silent Hill. On zase znova běží po té krásné stezce. To je takový trest pro mě, no. Zapomněl jsem hru zapnout jako admin, tak teďka mě Silent Hill trestá za... A běží. Simulátor běhání, walking simulator, hnedka se chceš říct. Tak jako v podstatě je to walking simulátor, že jo? No, takový pradávnej. Tak, saveovací bod. Výborně, funguje to tak, jak to má. Taky mi chvilku trvalo na to přijít. Dobrý, takže už proč jsem, to nechtělo saveovat? Už se sem podíváme jenom tak 10krát. Tak. To už jsme to prošli? Jsme na hřbitově, kde potkáme, myslím, že jsme Alice, nebo? Ne, Alice ne. Od A to je. Je to od A, ale je to... Aha, já se musím taky podívat, pardon. Anděla. Tady potkáme Andělu. Což je zvláštní postava, protože ono jí je 16... Nebo 17 let. Tak nějak, no. A akorát, že na to samozřejmě nevypadá. Nechci poukazat na její přednosti, které úplně neodpovídají věku, ale podstatně, že tady tu 16 až 17 letou dívčinu hraje 40-letá herečka. Tak, Donna Burke, která mimochodem, kterou si můžete poslechnout třeba na YouTube, naspívala, mám dojem, Heaven's Divide z Metal Gear Solid. A jako in-game už vůbec ne, na 16-17 nevypadá. Na druhou stranu není to chyba toho, že by grafici tak nějak nevěděli, jak vypadá 16 až 17 leté děvče. Ale opět je potřeba říct, že to byl záměr, aby vypadala starší. Záměr tvůrčí, stejně jako další postava Maria, ke který se potom snad taky dostaneme.
která schválně je vymodelovaná a ty pohyby jsou natočeny tak, aby působila jakoby přesexualizovaně. Přesexualizovaně jako dokonalá žena, jako v podstatě, když jako robot tak, v lidském těle. Jasně. Tam totiž za tou hrou jsou vlastně mnohem jakoby složitější myšlenky, než jenom to, že se chlapík ztratí prostě v pekelném městě. Celý je to vlastně propojený, nebo je to takový jakoby odraz jeho psychiky, jeho psychického stavu, věcí, které ho trápí, které se vyčítá a podobně. Proto jsem zmiňoval, že vlastně ten level design i design příšer vlastně vypráví ten příběh. Hele, stoprocentně, to je jedna z těch věcí, kterou přinesly tyhle v úvozovkách divný japonský hororový hry k nám do Evropy a hlavně s PS1, potom s PS2, protože podobné hry fakt nenajdeš. Podobné hry z provenience evropských nebo amerických vývářů opravdu nejsou. I ty hororovky, které tady vznikají, jsou prostě jiný. Japonci jsou úžasní v tom, že dokážou zkombinovat témata, který tady nikoho nenapadnou. No jasně. A čus. Silent Hill je popravdě řečeno, ale jedna z těch málo her, které tady byly opravdu výrazně komerčně úspěšný. Jasně, on je totiž trošičku víc západní. Je západní v těch inspiracích, které zpracovává, jo? Třeba těch popkulturních odkazů. Tak to uvidíme pak na mapě, třeba jména ulic. Je tam fakt strašně moc. To je, jestli někdo má ten sklon, že já nevím, dívá se třeba na Simpsonovi a potřebuje vědět a rozpoznat všechny ty odkazy, které tam jsou na ten svět venku a používá, dívá se na to z Wikipedii po ruce, tak tady můžeš dělat v podstatě to samý, tak. Protože strašná spousta, jo. Tož já teda nejsem naštěstný. Něco podobného jsem teďka zažil u seriálu Stranger Things, který se mi velmi líbil a připadalo mi to, že jakoby ta inspirace těma známýma dílama je tam taková jakoby podobná. Jasný, dneska jsme to tady rozebírali, nepodívám se na něj. Ne, mám, jednak mám k tomu pózu a jednak na to nemám čas, víš, ale... Takže to... Vidíš, jak krásně běžíš. A zatím tě to baví, ne? Jo. A přitom výváři se opravdu jako báli toho, že ta dlouhá úvodní pasáž jako lidi strašně odradí, ale převládla u nich přesně. No, jako už jsem tady šahal po Alt F4, říkal jsem si, tyjo, máme kolik? Máme 17:30, bych mohl být už doma. Sim tě. Hrát Deus Ex třeba? Ne. Deus Ex? To hraje Gábina, ne? Já taky. Ty taky, a už to máš dohraný? Ne, ona to má dohrané. To jsem viděl. Jsi vzala dovolenou? Že tak Jo. Okay. Zpátky do Silent Hillu. My si vezmeme dovolenou v Silent Hillu. Je to, jak jsme říkali, velmi podivný malý město, který svým způsobem bylo inspirovaný některými reálnými místy. Skutečně vývojáři se vydali do několika měst. Mm-hmm. Nebyli teda, pokud vím přímo, toto město se jmenuje, tuším, Centralia. No, tak. Což je vlastně důlní město, kde si v Americe, kde tak nějak jaksi nedopatřením zažehly podzemní plameny. A ono to tam, nebo nějaký podzemní naleziště uhlí a ono to tam dodnes tak nějak plápolá. Takže to město je skutečně opuštěný, je prázdný a právě plný takového jako divného štiplavého kouře a podobně. Takže tam se spíš inspirovali až s tím filmem. Tam v tom filmu je to víc vidět, kde je to víc zdůrazněný, ale je tam zdůrazněný ten aspekt těch jako horníků a problém toho města, zatímco ty hry jsou mnohem víc osobní. Ve filmu máš spoustu postav, jak jsem říkal, tady jich 6, teda těch živejch. Respektive 5, protože Mary, což je žena tady Jamese. V zásadě si nemůžeš být jistý, i když si načteš trilion článků té hře a vývojáři ti to neřeknou,
co vlastně znamená Marie a Mary, jestli tak. To opravdu je, jestli je to jeho jako vize, že jo, ty jeho manželky, kterou já nevím, jak moc můžeme spoilerovat, já bych docela spoileroval, ale... No, jako vzhledem k tomu, že to je dost jako důležitá součást toho příběhu, a tak by to bylo dobrý vysvětlit, no. No, takhle, ta hra má asi 5 nebo 6 různých konců a každý je úplně jiný a žádný podle mě netvoří jakoby kánon. No, kanonický jsou první 4. Jo, no jasně, kromě psa a ufa. První 4 jsou všechny kanonický, de facto, podle toho, co říkali výváři. UFO konec, kde tě unesou ufouni, který zorganizoval hrdina první hry, Harry Mason. Mm-hmm. A pak ten příkonec, to jsou haluze samozřejmě, ale tím je ta série známá. A pak máš další 4 konce, jeden spočívá v tom, že tady náš stále živý hrdina vyjede autem do jezera. Takže vlastně jaký docela pozitivní, vzhledem k tomu, že on je celkem hajzl. No a na to musíš přijít, to je, no, jasně. To je jedna z krás, nebo jako jedna z krás té hry a je to jeden ze zásadních rozdílů oproti první hře, kdy jsi byl ten kladnej hrdina, který bojoval proti tomu zlu. Tady ty představuješ to zlo, akorát toho musíš zjistit a o tom je de facto celá ta hra. Tak, přesně tak. Takže buď to vyjdeš autem do jezera a jsi kaput, pak odejdeš z Marie, tuším, mm-hmm. Je ten další. Ale teď jsem to zapomněl, jaký jsou ty zbylý dva. Pak myslím, pohřbíš Mary v jednom tom konci. Jo. No, mám to teda říct, jak je to s kufrem toho auta? No řekni. No, jakoby ono se v jednom tom zakončení vlastně odhalí to, že ta jeho mrtvá manželka je v kufru toho auta. Hmm. A vlastně, co je hodně zajímavý, on na začátku citoval dopis. Tady je tenhle ten dopis... od té Mary, který vy si můžete během celé té hry číst. A můžete se na něj kdykoliv znova podívat. A ten dopis postupně začne mizet v průběhu té hry, kdy vlastně ten hlavní hrdina si začne uvědomovat, vlastně, co se ve skutečnosti stalo. Tak ten dopis je jenom jeho vymyšlená záminka pro to, aby do toho Silent Hillu jel. Takže... On se de facto potřebuje strestat. Tak. Protože udělal jednu špatnou věc a když už tady takhle spoilerujem, tak asi můžem říct, že to byl on, kdo tu svou ženu zabil. A ten trest spočívá nejenom v podobě toho města a celého toho dobrodružství, ale v zásadě se promítá i do podoby nepřátel. Tak, přesně tak. Je tam ten velmi známý Pyramid Head, což je vlastně jakoby stělesnění té jeho viny nad tím vším, nad tou smrtí jeho manželky. Takže je to opravdu hodně takový meta, bych řekl. Je to hodně meta a třeba, co mě ve své době dostalo, a zjistil jsem to až pár let poté, co jsem to odehrál, a dost mi to pak začalo dávat smysl, je, že prvotní inspirací pro návrh scénáře té hry byl Zločin a trest od Dostojevského. Což je přesně román, kde psychologie těch postav a ty jejich motivy hrajou dost zásadní roli. Ale nikdy by mi to nedošlo po tom, co jsem to hrál. Že? Je to jedna z těch her, o který si zkrátka musíš něco načíst. Já myslím, že jsi schopný, pokud teda jako rozumíš všemu, co se tam říká, píše a nehraješ to jenom jako... Vyřeším tenhle problém, ale snažíš se vnímat ty postavy. Tak myslím, že to dáš i bez toho, ale když zjistíš ten kontext zatím, tak najednou ten dojem je z toho mnohem silnější. Třeba důvod, proč spousta těch příšer jsou jakoby v nějaký kazajce, mm-hmm. něčem podobným. Člověk, který navrhoval příšery, včetně Pyramid Heada, to by vysvětloval tím, že normálně měl ty příšery s těma jako skoro lidskýma, ale ne úplně lidskýma pohybama tak. Tam měl. Akorát pak viděl svého kolegu programátora, který šel za ním, prostě nějaký jako japonský nerdoprogramátor, který měl na hlavu kapuce, sluchátka, ruce v kapsách a šinul si to po chodbě a viděl
jak to vypadá cool, ten jeho pohyb. Jako... A to přesně bylo vidět tady v tomhle tom monstru, že jak máš takovou tu mikinu s tou klokaní kapsou a jsi tam prostě celý takhle v tom zašitej, tak to byla inspirace tady pro tohleto monstrum, ale mám potom mám dojem, že další inspirací byly obrazy, jak on se jmenoval, Francis Bacon. Jo, tuším, že jo. Tyjo, ta kamera je tady taková docela jako ne úplně cool. No, teď jsem to říkal před vysíláním. Ta hra je super, ještě dneska si myslím, ale to ovládání stálo za starou bylo už tehda. Tradiční problém s kamerou, teď jako s tím se potýkaly hry od roku v podstatě 95-96, kdy začaly vznikat první 3D akční adventury. Vzpomeňme na Tomb Raider a podobně. Kde tady prostě... vypadá trošku jako Gabriel Knight teda. No, anebo spíš jako George Stobart. Jo, to taky pravda. Vysílačku ještě nemáš, jo? Mám rádio teda. Rádio už mám, takže by nám mělo teďka hezky šumět. Jo, to je další věc, kterou jsme ještě nezmínili. Vzhledem k tomu, že oni se snažili vlastně navodit tu atmosféru strachu, tak se ji snažili navodit pomocí toho, co nevidíte. To, co je mimo záběr a to, co jenom slyšíte. Proto už v prvním díle, kde vlastně ta mlha byla vlastně jenom zástěrka pro, jak to říct, byla to technologická berlička, aby ta hra nebyla tak náročná, tak tam dali mlhu, pak z toho udělali herní prvek a je tam i rádio, který šumí a v momentě, kdy se poblíž nachází nějaký monstrum, tak začne v tom rádiu praskat. Jenom, že vy nevíte, kde se to monstrum zrovna nachází, jenom víte, že někde poblíž je něco ošklivýho. Tak jinak já jsem tady vlastně velmi v rychlosti ukázal tu mapu Silent Hillu. Skutečně to není, kdo ví, jak velká lokace. Není, ale když to probíháš i kvůli tý mlze, protože nemáš úplně to povědomí o tom, kudy přesně běžíš, tak ten cíl navodit dojem, že ta lokace je mnohem větší, než ve skutečnosti se tvůrcům fakt poved. To byl super gamble z jejich strany. A v zásadě nikdo to ani v dobových recenzích nekritizoval, že by ta hra byla nějak rozletlá. Ona, ostatně tady na to probíhá i nějaká debata, ona není ve skutečnosti zas tak dlouhá. Nakonec se dostaneš opravdu, když jsi dobrý, tak jako za 4-5-6 hodin bez klidu. No jasně. Přesně tak, já jsem ještě koukal na nějaký playthrough video na YouTube a mělo 3,5 hodiny, takže člověk, který ví, tak je schopný to dohrát opravdu docela dost rychle. Tak. Ty vole, ale tak teďka to se mnou trošičku jako interně škublo, tyjo. Nekecej, kdy to hrám ve dne. To je jako jedna z těch her, který je dobrý... Internally screaming. Který je dobrý hrát v noci, respektive není dobrý třeba. Ale smutný jako... Dneska má dovolenou, ale protože to je Oukla, tak mi dneska psal, jako, že je fajn, že hrajeme Silent Hill, když není v práci, protože on nemůže hrát tyhle horory, protože je to strašný posera, jo. Jako já bych byl upřímný, tak já mám taky problémy s hororama, protože mě jakoby baví po té stránce, jakoby po vědecký stránce. Mě baví jako zjišťovat, jak vlastně ti vývojáři jako, co používají k tomu, aby vyděsili hráče. Ale jako když jsi mi dával tehda na recenzi Outlast, tak to bylo strašný. A bojíš se pak jít na záchod v noci? Ne, to ne, to ne. Já jenom nemám rád takový ty jumpscares, takový to prostě takový ty laciný bafačky. No. Hele, já se přiznám, že taky moc ne. Já mám právě proto, je tady na to i dotaz, co má Silent Hill společného ze série Resident Evil. Kromě těch přepínacích kamer, pokud se bavíme o těch starých hrách, tak nic moc. Je to akční adventura, kde je málo nábojů a málo lékárníček. No, tady je těch hádanek nebo jako těch adventurních věcí je v Silent Hillu mnohem víc než v Residentu, si myslím teda. Myslíš? No, OK, dejme tomu. Řekl bych, že on minimálně té akce je tady mnohem méně. A Resident Evil je přesně o těch lekačkách, no, nebo jako byl aspoň no, jasně, no. V té první trojici her. Tady těch lekaček tolik není. Tady občas tvůrci použijou lekačku
ale většinou po ní nenásleduje souboj. No málo kdy, většinou tady budou spíš takovýto bublající psychologický napětí, který nevyústí ale v úlek, ale v nějakou většinou dost hnusnou scénu. Tak, přesně tak. Oni se neštítějí tam zobrazovat scény prostě znásilňování nějakých takových těch panáků, jak se to jmenuje. Anglicky je to manekín, ale nejsem si jistý, jestli manekín je český ekvivalent. Ne, to jsou ty panáci figuríny. Figuríny, přesně. Tak, jo, tady by měla být ještě mapa. A mě jako velmi překvapilo, že jakmile se ta hra přepne do toho interiéru, tak ta grafika je pořád velmi slušná. Ta je mnohem lepší než venku, poprvé řečeno. Když se podíváš třeba na ten jeho obličej, jak je zpracovaný, tak je to úplně super. Jako, když zohledníš to, že je to hra z roku 2001, no jasně. Je to pořád boží. Je třeba dodat, že pohyby většinou v těch scénách, teda ne nutně tady ty základní, jsou dělaný už tehdy s pomocí motion capture. Ale ne obličejový animace. Obličejový animace jsou dělávaný ručně, hlavně, což si mohli dovolit, že tomu, že těch postav tam mají málo. Že? Ale hlavně potřebovali zejména u těch ženských postav, aby ty obličejové animace fakt vyjadřovaly přesně ten dojem nebo pocit, který vývojáři zamýšleli. A nevím, jestli se k tomu dostaneme, ale uvidíte, že je to pravda. Mimochodem, tady byla jedna velmi hezká věc. Když jsem se pokusil ve tmě otevřít mapu, tak mi to napsalo, že je tady příliš velká tma na to, aby se na tu mapu podíval. Což mi přijde jako hezká vychytávka. Tak realistický to by i Vávračů měl, tyjo. Jak je to realistický? Jak to bylo realistický v té době? A teď to určitě půjde, že jo? Teďka to půjde, no? Tady to půjde. Pecka. Já se tady musím podívat, někde by tady měla být prádelna. Musíme do prádelny. Hele, to je tady. Moc hezký to tady mají, tyjo. Tady bych si hnedka nechal Něco vyprat. Jinak je docela vtipný, že ten takový ten zrezlej vzhled v podstatě celého toho Silent Hillu, základ celý tady té stylizace leží ve fotkách dost hnusných hajzlíků, který si tvůrci pořizovali jako vizuální inspiraci. A jako první lokace vznikla ta, kterou jsme viděli úplně na tom samém začátku, což jsou ty hajzlíky odporné. No jasně. Tak to není jako jejich výmysl, že takhle by si to nadizajnovali, to je založený fakt na fotkách hajzlíků, který vypadají stejně hnusně, takže můžete dál žít s vědomím toho, že někde na světě a za polovině českých hospod jsou nechutný hajzlíky, na který se nechcete dostat. A máme tady figurínu s hadrama, který ve flashbackích nosí jeho... Maria. Mary. Mary. Ne Maria, ale Mary. Mary. Já si je furt platím. No. Ošklivák. A dvě nohy víc. No, to je zase jakoby další zobrazení takový tý přesexualizovaný, jak to říct, toho přesexualizovaného pohledu na svět, který on má, protože vlastně ono se postupem času jakoby v té hře odhalí to, že on vlastně má už několik let prostě neukojený libido a to je vlastně ten důsledek toho, že vlastně tam všude vidí jenom jakoby ty ženský nohy a tak dále, tak to je vlastně jakoby manifestace těchhle z těch temných myšlenek. Tak ono je to dost dobře vidět na interakci s těma ženskýma postavama, který tam potkává v průběhu. Tak a dotaz od Sněhuláka, jestli jsme hráli Deadly Premonition, no ty určitě. No jo. Já spíš tak okrajově, já zas tak moc mě to nějak úplně nezaujalo, ale pro tebe je to takový nějaký zásadní dílo trošku možná. Zásadní ne, ale je to hrozně super guilty pleasure. Jo. To jako... takovým tím stylem, kdy opravdu si uvědomuju, že ta hra má strašně moc jako fakt velkých problémů, ale je to tak jako takový ten beautiful train wreck. Já úplně chápu, jak to myslíš, akorát bohužel mě to tam nenaskočilo, ale budem si představit, proč to tak máš.
A Matthew Dan se ptá na obtížnost hádanek. Jak se to má s tím, protože obtížnost si nastavuješ na začátku. Mm-hmm. A ta se týká primárně výdrže těch potvor, ale i hádanek. A já už si popisně většinou nespomínám. Já mám takový dojem, že ono ti to potom dává u předmětu nějaký nápovědy. Mm-hmm. Že stylem jako teď jsem sebral předmět, aha, tak mm-hmm. s tím asi můžu udělat to a to. Jasný. Tak. No jo, nesmí chybět záchod. No, super kamera, jo, výborně. A bla, bla, bla. Jo, a Clyde Broder tady nějak řeší ještě Deadly Premonition a říká o tom, bohužel je to taková jednohubka prostě nedovedená úplně do konce. Hele, jednohubka bych tomu by neříkal, té hře teda. Jednak ona je asi na 15-16 hodin, nebo jednak na kolik. Je obsahově dost namakaná a jednak na té hře pracovali ty lidi asi dlouhá léta, takže jako za jednohubku bych to úplně neoznačoval, ale pokud vám něco říká Twin Peaks a třeba to máte rádi, tak asi je potřeba si to zahrát, viď? Určitě, jako... Ta hra je opravdu zvláštní v mnoha ohledech a někdy působí jako, nebo ne působí, ona je strašně nedodělaná, jako je to docela zázrak, že to vůbec vyšlo. No jasně, ale... Ale pokud dokážete zkousnout opravdu neuvěřitelné množství různých nedodělků a fakt jako podivných herních rozhodnutí, tak se tam v tom, kde si hluboko, skrývá něco naprosto dokonalého. Tady se taky skrývá spousta věcí, třeba to, že ani když se to člověk pořádně uvědomil, nemáš tady žádný HUD, heads-up display, to znamená žádný ukazatel zdraví, který se ti objeví až v momentě, kdy si zapneš. Tak ji budeš muset umátit. Fight. Sakra. Ale tu mám nějakou divnou verzi, tyjo, to je fialová krev. Já nevím, nemáš nějakou německou verzi? Nebo australskou? No vypadá to tak, kamaráde. Že jo, je to nějaký zvláštní, ale krvavý cákance tam byly všude na silnici, takže... 211, okay. Jo, myslím si, že musím do třetího patra teďka. Musím dělat do inventáře. A... Máte inventář, hlavně jako na status, kde zjistíš, jak na tom seš se svým zdravím. A to máš teďka. Jo, to je tam teď. Jo, to seš, takže seš v pohodě. Jsem v pohodě. Tak. Dotaz, naprosto co říkáte na propletení prvního a třetího dílu? Můj nejoblíbenější je sice druhý, ale propletení jedničky a trojky je docela mindfuck. Já souhlasím a myslím si, že to jako nebylo úplně nutné v té době. Já si teďka úplně přesně nevybavuju, co tam konkrétně bylo. Já vím, jak končila trojka, že, jako co bylo náplní trojky, ale nepamatuju si to propojení s jedničkou. To bylo kvůli tomu bohovi? No, celý, myslím, že jo. Já zase nechci úplně kecat. Já si vzpomínám hlavně na ten svůj sentiment, jako... Který... Jo, hele, tady máme první takovou hádanku, ale mám dojem, že tuhle zatím nemůžeme vyřešit. A to je hádanka s hodinama. Mm. From slow to fast, they move to the right. Scott rests not on 3, but 15. Já mám takový dojem, že tady je na to ještě moc brzo na to, aby jsme tuhle to vyřešili. No jasně no, trojka navazuje přímo na jedničku, takže akorát hraješ za, ne jeho dceru, ale za to dítě, který... Který na konci jedničky to splodilo, kdo ti furt píše, tyjo? Myslím si, že Karel se nudí. Pošli ho někam. Řekni mu, že mu zakazuju, aby ti psal. To položím tady na něco měkkýho, ono to nebude tak bzučet. A
Který díl je podle nás nejlepší? Ty řekneš nostalgicky jedničku? Mm-mm. Ne? Dvojka? Jsou u mě spíš trojka, člověče. Trojka byla dost taková lineární, ne? Ale bavila mě ze všech nejvíc. Mm-hmm. Dokuže ten kompromis mezi tím, co tam chtěli ukázat a tak dál, a mezi tím jako uživatelským komfortem byl podle mě jako nejlepší. Ne? Ale chápu, že většinový názor je takový, že ta dvojka je nej. Pro mě je to trojka. Mm-hmm. A tam to v zásadě končí, protože do Room mě nebavilo vůbec. To bylo jako hodně bizarní, nebo na to jsem se docela těšil, protože to bylo takový, že jako wow, tyjo, všechno se to odehrává v jednom pokoji, jako ty vole, co z toho bude. A potom tady je tunel, který vede do metra. A zdar. Do Room prostě špatný a pak ty zbylý pokusy, třeba ten český od Water Games, nebylo to špatný. Mm-hmm. A dost to připomínalo dvojku. Jasně. Všim v podstatě. Ale nějak to už nebylo ono v té době. Bylo to... Byl to takovej... Jako bylo tam příliš vidět, jak se snaží napodobit ten styl a nemělo to šťávu. Pro mě aspoň. Ale vůbec to nebylo špatné. Tak. Tak, co by to bylo za japonský horor, kdyby tam nebyla divná holčička, co? Musí být holčička. Tak, někdo tady zmiňuje, byl tady totiž dotaz, který hry okolo roku 2010 považujeme za nedoceněný. Kolem roku 2010? No, jak kdyby si člověk pamatoval, kdy vycházejí, jo. Co vyšlo v roce 2010? Nebo 2000 jiný, počkej, ne, 2010. A někdo píše Rayman 2, ale ten fakt nevyšel v roce 2010. No... Na tuto otázku. Nevím dál. Nevím dál, asi jo. Někdo tady každopádně zmiňuje jako jednu z nedoceněných her, třeba až to najdu, Siren. Nevyšlo toho roku náhodou třeba Lost Odyssey? Čau, Vašku. No Lost Odyssey, ať už vyšla kdykoliv, tak je nejlepší JRPG ever a je to strašně nedoceněná hra. Já jsem se tam... A kdyby tady byl Aleš, tak přijde a zulíbá mě a bude se mnou souhlasit. Protože je to pravda. Taková ta jako pravda. Pravda pravdoucí. Jo. A někdo tady zmínil ale Siren, což je naprosto boží. A to je horor v pravém slova smyslu. Který z Evropy a z Ameriky nikdy nevzejde. Ta hra je fakt strašlivá, strašidelná. A mám jí strašně rád, akorát jí tady nikdo moc nehrál. Mi to tak přijde. Tak. Pak se někdo ptal, který díl je pro změnu, myslím Silent Hill díl, je pro nás nejstrašidelnější. No to se těžko odpovídá, mě jako děsily všechny v podstatě. To mě taky, ale nejvíc prostě jednička, protože byla první. Protože byla jiná. Mm-hmm. No to je to samý jako, i když ne vlastně, Resident Evil je něco trošku jinýho. Resident Evil mě nejvíc děsila asi dvojka. Jo, to souhlasím, člověče. Ale jestli jako když už jsme tady v ranku těch opravdu děsivých her, tak ze všech nejvíc mě ve své době děsila záležitost, která se jmenuje Parasite Eve. Jo. To. Jednička nebo dvojka? Obojí, ale jednička, protože jsem ji hrál dřív. A to se teda musím přiznat, že jsem byl fakt jako hodně z toho vystrašený mladý hoch. Ahoj, já jsem Pyramid Head. Mm-hmm. To je taky jako docela zajímavý, ten Pyramid Head, někde jsem četl, že si spousta lidí myslí, že jako něco tak dlouho ten výtvarník vyšvihnul prostě jako na posezení a přitom zrovna tohleto monstrum prošlo nejvíce různýma jakoby, vývojovýma verzema a nakonec vlastně se rozhodli, že nebude mít vidět v obličeji, protože oni experimentovali s různýma. To právě chtěl od začátku, to byl první. Nechce, aby byl děsivej, tak musí takhle. Musí připomínat člověka, proto má lidský tělo. Ale nechceme vidět obličej, aby to bylo děsivý. Takže no jasně. V jednom návrhu potom to měli překrytý nějakým hadrem, že jo, tak, a tak dále. Tak. Až si vybrali ten geometrický tvar, protože působí
nepřirozeně svým způsobem. Je to takový, jednak ta helma je prostě strašlivě velká a ty ostrý úhly i vlastně jakoby nastínují to, že to musí být dost bolestivý to nosit. Jo. A jako dost to funguje teda i na mě. A ten je klidný, ten je v pohodě. A podívej se na ten lens flare, tyjo. Wow. JJ by měl dost. Tyjo. Tak, a tady ten apartmán by teďka měl být trošku jiný. A hádej, kdo sedí v tom křesle. No, je to nějaký povědomý charakter. A na podobné scény v té hře narazíš vícekrát, kdy taky je tam jako taková velmi, velmi podobná postava. Ale příběhově ani herně to nic neznamená. Je to, ne, je to zase jenom atmosféry. Je to zase jenom další věc, která zvětšuje takovou tu paranoju. Je potřeba říct, že ono je sice pokrytej krví, ale jinak v křesle je hlavní hrdina. Tak, přesně tak. Je to ten samý model, jenom s lehkým, lehce pozměněný. A ten důvod je ten, že vlastně oni si řekli, hele, tak jakoby chceme vytvořit ten pocit, že je tam jako něco povědomího, jako takový to jako... Jo, jo. Nechtějí tyhle ty věci spát jako lidem úplně do obliče, jako hele, tady prostě sedíš vlastně ty a seš mrtvej, ale jenom udělali takový ten náznak a jako... Akorát, že spousta lidí si toho nevšimla, že jo. Jednak udělali náznak, jednak si tím ušetřili práci, protože použili stejný model, že jo. Tak, je tady druhý dotaz od Davida, nebo jak se čte, nevím. Co říkáte na soundtrack tohoto dílu? Osobně si ho občas pouštím jen tak. Podle spousty lidí je to nejlepší soundtrack, co kdy ve hře byl. Tak já si nebudu zrovna souhlasit s tím, že to je jako nejlepší soundtrack ever. Na druhou stranu a mám ho hrozně rád. A mimo jiné, kdo má třeba Rocksmith, na to, aby se učil hraní na kytaru, tak se tam dají stáhnout neoficiálně písničky ze Silent Hillu, což jsou jako velmi pěkný kytarovky. Naprosto, jako pro mě jsou to naprosto boží kytarovky. Já nevím, jestli to je nejlepší, protože já zase tak soundtrackům nedávám. Mám pár oblíbených her, který si pouštím i mimo hry a líbí se mi to a zrovna třeba titulní písnička tady tohohle dílu, je myslím jako známá. Theme of Loria, nebo jak se to jmenuje? No, myslím, že jo. No, tak jako... ta vznikla snad asi za 3 dny, to složilo jako neuvěřitelnou rychlostí. Ale jinak souhlasím, je to, ten soundtrack je naprosto skvělej a jestli obecně se dá říct, že si drží konzistentní kvalitu v rámci celé té série, tak je to soundtrack, protože ten člověk je prostě šikovný. Tak. A další, co říkáme na The Suffering, se ptá Miroslav Růžička. Jo, já, no, povídej. To je jedna z těch her, který si myslím, že byly nedoceněný. Aha. Je to... Suffering byl hodně dobrý, no. Suffering byl boží, jednak to byla super střílečka, protože to byla střílečka, jo. Nebyl to styl... Právě bylo super, že zkombinovali střílečku, vyloženě akční hru, s tím hororovým nádechem a la The Silent Hill a já jsem si v obě ty hry dost užil, teda, musím říct. Mhm. Á, tady je něco hezkého. Tak. I will investigate. To je možná zase nějaká sexuální alegorie. Och. Dobrý, já radši alegorie nebudu řešit. Tak, Clive Baldo říká, že Silent Hill byl docela obstojný film. To já s tebou asi budu souhlasit. Jo, jo. A... Jan Potmíšil se ptá na nějakou japonskou korejskou hru, kde hrajete za školačku v Japonsku Koreji a jste v noci ve škole a vím, že tu hru museli stáhnout a předělat, protože byla moc scary. Hele, to je těžký. Jako ve 3/4 japonských her hrají za školačku asi v noci ve škole. Takže... Tak. Takže... my musíme do pokoje 208 zpátky. Jo. Jinak ta mapa je tady super, protože se tam zobrazují takhle krásně namalované ty nápovědy, co je kde zajímavého. Takže jdeme vyřešit... Ty proč to vlastně nehraješ na geopedu?
Ale mně se to na té klávesnici neovládá jako úplně špatně. No, pohodně, já se jenom tam, já jakože... Tyjo, Pyramid Head zmizel. Šel na sváču. Šel na sváču. Mimochodem tenhle ten port je překvapivě, když to vezmeme tak, jako co v té době vycházelo, tak je to velmi jako kvalitní port z těch konzolí. Vím si to, že... No, protože původně oni by tu hru, původně to vyšlo na PlayStation 2, jako na první platformě, ale ten důvod, proč to vyšlo na PS2, nebylo, protože jednička vyšla na PS1. 9, 10, 15. Je to tak, tohle to ukazuje takhle. Takže 3, 6, 9, 10, 15. Na to. Já hodinky neznám. A bude to... Máš jenom digitálky, víš? Máš jako, s kalkulačkou aspoň? Já mám digitálky a nevím si zavázat kaničky. Takže to mě nenaučili, jsem byl malej. A teď už to nejde. To všichni vědí. Too late. Pozdě, no. Prostě na něco hod. Už si člověk nevybaví. Teď nevím, kde jsem přestal sakrát. Nebudu tě rušit. Užijte si puzzlík. Puzzlík. Rostomilý. Tak, já nemusím... it's locked. Takže potřebuješ. A já jsem myslel, že jsem ten klíč sebral. No. A tak on se neaktivoval automaticky. Tyjo, jsi v roce 2001. To byly ještě ty hry pořádný. Tak. A jenom jsem chtěl dodat, že tím, co budeš motat hodinkama, že ta hra původně na PlayStation 2 vyšla proto, že tvůrci v době, kdy ji připravovali, neznali specifikaci GameCube, Xboxu a management na ně tlačil, proto se rozhodli prostě, hele, hojte to na PS2, pak uvidíme. A Xboxová a PCčková verze vznikaly v zásadě paralelně s dokončováním té hry, takže to nejsou úplně porty. Jasně. Ale jako dost samostatně udělané verze, což vysvětluje i to, že obě dvě byly velmi kvalitní na svou dobu. Já si pamatuju, jak jsem takhle zkoušel tehdy hrát nějakou Onimushu nebo něco takového, co taky vyšlo. Onimusha byla příšerná. To byl šílený port. To... No, tak to byl Capcom, že jo. Ten dělá šílený porty i dneska, takže... Nebo, ano, dělá. No, je to tak, no. Tak. Z Denda 1990, to asi nebude věk, se ptá, co říkáme na Silent Hill HD kolekci, konkrétně na nový dubbing. Aha, video, tak já neříkám nic, protože jsem to taky nehrál. Bohužel. A Lukáš Řezníček se ptá na náš názor na hru Condemned Criminal Origins. A já mu rovnou odpovím, že to bylo fajn tech demo. Se jako skrý mě na chvilku bavilo, ale nic moc. No, tak to byla jedna... Super dojem z těch brutálních soubojů, kvůli zvukům a tak dál, ale nic dál tam pro mě nebylo, popravdě řečeno. No, tak to byla jedna z těch her, kterou já jsem nedohrál. A jako doslova jsem jí jako... Jak to je česky, no? Prostě Condemned to odpovídá tomu, jak jsem k ní potom přistupoval v momentě, kdy jsem se tam objevil prostě v tom opuštěném nákupním středisku a mezi těma figurínama. A v tom momentě říkám, ne, tak... Končím. Konec, ale tady se to nedá, to prostě ne, to mě nechtějte. Mě to přestalo bavit, protože mi to přišlo jako... Myslím si, že to byl dobrý základ soubojový systému, do nějaký pořádný hry skutečný. A ve skutečnosti mě díl bavila ta dvojka, co musím přiznat, než ta jednička teda. Taky jsem ji nedohrál, protože mě přestala bavit, ale minimálně ten kousek těch pár hodin byl zajímavý. To je krásná scéna. Yes! Japonci, tyjo. A jako tohle už je děsivý na mě, tyjo. Nebylo teďka náhodou v levelu téma Rule 34? Bylo. No. Tady to máte. Ne, počkej, to by... OK. Ne, to je webová stránka, že jo? Rule 34. Dejte si tam dohledání Pyramid Head a... A pak
enjoy, vole. Pak si to užijte. Ne, jako zrovna tenhle druh nepřítele mě děsí do dneška. Jako to trefili úplně geniálně s tím designem. Jasně, tyjo, není nic horšího než plesnivý chlap s korbou statrovky na hlavě, tyjo. Jean-Paul se ptá... Belmondo? To už tam nemá, ale předpokládám, že ano. Jestli neznáme nějakou hororovou hru z české produkce, před Gamesplayem jsem hledal a žádnou nenašel. Tak jednak poslední Silent Hill je v zásadě z české produkce. Byl to Downpour? Downpour. Tak to je česká produkce, dělali to lidi z Vatra Games, z brněnského týmu, který už neexistuje. A nebo tuším, že neexistuje. A potom jmenovalo se to Bloodlines? No, a to byla first person akce se zombíkama. Jo. A potom trošičku hororový, ale spíš víc akční, bylo Shade. Shade Wrath of Angels? Jo. Dělala to Cenega, viď? Mm-hmm. A Shade nebyla vůbec špatná záležitost. Spíš akční, Bloodlines, to je Bloodline. Tak, ne počkej. Bla, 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 já to najdu. Bloodline. Jo, Bloodline se to jmenuje, bohužel si myslím, že to nepůjde nikde sehnat už dneska. Rozhodně to není na žádných Steamech a Gozích. A, Gozích. A tak podobně, ale vtipný na Bloodline je, že tu hru jednak ta hra vznikla strašivě dlouho. Jakože mnoho let původně to vypadalo strašně, jako velmi pěkně i graficky a tak dále, pak potom vyšla v době, kdy už to byla hrůza docela. Ale hlavně Bloodline dělal Zima Software, jo. Což je počkej, takový... to fakt dělal Zima? No, jasně. To jsem zapomněl. Takže Polda a Bloodline. Mm-hmm. Dvě takový skok úplně, úplně hustý. A ta hra teda není moc dobrá, tak potřeba dodat. Tak. Shade bylo Bčko, říká Clyde Broden. No jasně, že to bylo Bčko, ale mě přišlo jako docela fajn Bčko. Jo, bylo to velmi fajn Bčko. Graficky hezký. Graficky bylo pěkný, jako to říkáme, že když je ta hra dobrá, tak to neznamená, že dáváme 8 z 10 nebo něco podobného. Prostě... Dobrá hra je dobrá. Dobrá hra je dobrá. Tak. Luckyler 01 se ptá, kdo je strašidelnější, jestli Pyramid Head nebo Nemesis Resident Evil. Myslím, zhratelnostního a designového pohledu. Pro mě jednoznačně obecně nepřátelé ze Silent Hillu, protože Resident Evil si libuje v těch jako nechutných biomutacích, který zas tak děsivý nejsou, poprvé řečeno, jsou akorát nechutný. Mě teda jako Nemesis děsilo docela dost, ale jo. Spíš jakoby tím, že no jako vydržel no. Strašně moc, jo. Že to bylo takový to jako, ne, že by si z něj vyloženě měl strach, ale že spíš jako nedostatek nábojů, no, byl problematický. Ale čist jako, dobře, tak zratelnostního hlediska, protože ta otázka byla rozdělená, je to pro tebe Nemesis. A možná bych se i přidal, že obecně Monster z Resident Evil jsou v tomhle zajímavější, ale čistě jako na ten designový pohledu a spolu toho, co mě jako děsí na pohled víc, tak Pyramid Head a jeho syta tady, sestřiček a jiných ukazajkovaných jako potvor. Yeah. To je dost děsivý na mě. Tak. Co to? Jdeš pryč. Tak. A Clyde Brother, ten je velmi aktivní, vysvětluje, jak myslel to s tím Bloodline, to je v pohodě, to nebudem kecat a zmíně. Nepochopí, jak z Blair Witch udělali 3 hry. No, oni z toho udělali i 2 nebo 3 filmy, že jo? Že úplně stejně, jak Peter Jackson udělal z Hobbita 3 mm-hmm. filmy. Prostě jako vzal něco a rozsekal to na 3 části. A... Co kdyby tahle ta věta vydala na celý film? A je to. A já si teda, a teď možná... Zadebila, ale minimálně ta první Blair Witch hra nebyla to je špatná. No to bylo od těch, no, jak oni se jmenovali, Nocturnal? Jo, který dělali Blood Rain. A Nocturne. Jo, Nocturne. Jste tady taky chtěli hrát, víš? No jasně, ještě jsme to nehráli. Nocturne je super. Jo. Mě to docela...
No, dneska už to fakt moc nefunguje. No, tak ono to pěkně vypadalo ve svý době, ta baterka. No, no tyjo, to bylo naprosto boží. Baterka byla úplně úžasná. Co hrál na monochromatickém monitoru, viď? Terminál reality, jo. Jo, tak Terminál reality, jasný. Ne, vlastně chci to. Tak, jestli chci. Víš to, Bloodline bych si možná jako... Denda 1995, hráli jste sérii Fatal Frame? Já ne, a ty myslím jo. Já jo, já jsem hrál všechny. A moc jsem si je užil. Přestože v reálu neumím s foťákem pracovat absolutně, tak tady jsem si užíval, jak mi to jde, jak dám krásné fotky těch duchů. Vidíš, a jak by bylo hezký tyjo, udělat prostě Fatal Frame jako augmented reality hru místo nějakých Pokémonů? Já bych se pak bál, ale vystrčit jako by ses, z baráku. To by se potom bál chodit na záchod. Chápeš, to bych pak... No já tak... No? Ne, nic dobrý. Ty vole, já si myslím, že to je dobrý nápad. Jsem chtěl říct, že součas budím na záchod i teďka, ale... Novej byt, ještě si zvykáš. Byt je to v pohodě, ale jako u našich, když jsem v baráku, že tam máme dvě patra, nikdy nevíš, co je dole. No jasně, nikdy nevíš, co je za zatáčkou. Po schodech jako dolů, tak... Prostě... V tomhle tom bylo naprosto geniální to PT demo, že jo? No jasně. Protože to se celý odehrávalo v chodbě, která měla tvar písmene L, takže jakoby tam je přesně takový to tajemství, co je za rohem, že jo? Nikdy nevíš. Tak, dotazy, blablabla. Honza Kříž píše, vždycky mi přišel tenhle styl kamery naprosto nepraktický a matoucí. Nebyla by lepší pevná kamera za zády jako u Max Payna nebo v Mafii? No, samozřejmě byla, ale jednak je to mnohem produkčně náročnější, protože musíš... Takhle, když máš fixní kameru, tak víš, co ten člověk uvidí v té lokaci. To znamená, přesně nemusíš tak vytvářet tu grafiku okolo... Nemusíš řešit renderování té scény, můžeš udělat hezčí grafiku. No jasně, a máš prostě... Protože ten počítač nepočítá tolik věcí a navíc z počátku, to znamená u prvního Elenda, to bylo hlavně daný, kromě těch technických záležitostí, to bylo daný i tím, že tím chtěli navodit atmosféru. Že? No jasně, no. Tak. Ale jak souhlasím teda. Kde je community pool? Tak. Největší drsňána by byl Silent Hill pro VR-ko. No tak na tom teďka v podstatě dělají ten, že jo, v Resident Evil 7. Jo, to je pravda, který má VR-ko podporovat. Ale já to nechci ani omylem nikdy vidět. Tak. A pak tady na to zlanatíme třeba Pavla Dobrovskýho. Jo, ten to má tak rád. Kdo z vaší reakce by nejdéle vydržel v Silent Hill? Nevím. Jako kdo by přežil v reálném Silent Hillu? Tak děda byl horník, takže jo, no tak, já se pasuju. Tak je to jasný. No tak počkej, odkud ty pocházíš? Ne, tak jako víš co, ono, ta hra se jmenuje Silent Hill, městečko se jmenuje Silent Hill. Petr je z Tichýho vrchu. Z Tichýho vrhu. ne, ok, já bych viděl první klopítající sestřičku a jako šel bych pryč. Šel bych do kolen, akorát ze Silent Hillu, jak všichni víme, se nedá zdrhnout. Ty bys musel utéct vlastně sám ze svý hlavy. Protože tak to je důvod, proč je tam tolik lidí jako mrtvejch, protože tak nějak chtěli utéct sami ze své hlavy. No je otázka, jestli vůbec jakoby ty monstra, který on vidí, jestli to jsou skuteční monstra, jestli to náhodou jako nejsou lidi a on není psychicky tak strašně v prdeli, že... Tak v zásadě máme tu jistotu, že psychicky jako dost v háji, že jo? Jo, že... jsem spadnul do bazénu. Vzhled tady těch postaviček jsou jeho představy, že jo? No jasně. A dávají ti to pěkně se, že do těch představy. Ale to je jenom ten programátor s rukama v kapsách, tyjo, tady se není čeho bát. Co asi poslouchá v tom Walkmanu? Standardní japonský programátor, tyjo. Má pěkný nohy, tyjo, jako. Na vysokém podpadku taky dobře. Na vysokém podpadku. Na vysoké platformě. Co tady rojí nějaké? Nějaké práce, tak. Co tady máme? Já, sakra. Už je to špatný. Co jsem nevynechal nějaký dotaz. PB King píše, miluju tuto hru.
Souhlasím. Já miluju lidi, co milujou tuto hru. Já taky. Jo, jak se tohle liší od Diabla? Klik, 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 klik. Ale tamhle ti něco leze. No, přesně, Winter Games. Winter Games, no, to jsme měli zahrát, jo, Summer Games. Tak to můžeme dát ještě. Příležitosti olympiády. Tak ještě jo. Je paralympiáda, jo. Tak to bude vypadat, jo. <tyjo. laughs> Ještě teď je paralympiáda, takže pořád to můžeme dát. Nečti to Deadu Food. Ne, čtu Deadu, já se mu koukám. Kam máš jít, chápu. Já bych ti to tady zapnul, kdyby si řekl, ale... Ne, to je v pořádku. Takže v pohodě, tak. Zdena dodává k té plazící se potvůrce. Zajímalo by mě, jestli se ten programátor i takhle rychle plazil po zemi. Más jo? Pravděpodobně ano. Oni to dělali skoro 2 roky, dělal to 50 lidí, což není moc, takže asi té práce měli hodně, takže pak se plazili i po zemi. A navíc jsou to Japonci, že? Tam se tak nějak očekává, že no, jasně, pojedeš jsou, 20 jsou, hodin přes časy celý život. Jsou divní. No víte, zatím jsem na sebe pyšnej, že mám pistoli hromadu nábojů a ještě jsem ji nepoužil. Tak. 80 nábojů, tyjo, to bych mohl vystřílet celou školu. Ty jsi tam dal easy. Ne, normál. Normál, dobrý. Matthew Dean dodává, hádanky ve tmě byly pěkně zpracované, jinak s tou akčností máte rechpil. Jo, počkej, to se baví o Hobbitovi, tak nic. Kurník, nebavte se o Hobbitovi, už jsme to tady pohodili. Hobbit si to nezaslouží. Hobbit si nezaslouží, aby se o něm někdo bavil. Tak. A David... No, nemenovalo se to tam a zase zpátky? Jsem někde viděl, že to někdo sparodoval jako honit. Rukou tam a zase zpátky. Okej. Okay. Když už tady jako rozebíráme ty sexuální podtony v Silent Hillu. Myslíš, že na té stránce 34 bude i Hobbit? Jo. Sakra. 100%. Tak to nechci vidět. No, pravidlo zní, že pokud něco existuje, tak od toho existuje i pornoverze. Dobroš. David Divý se ptá, pochopil jste nikdy, proč... Ty jsi nikdy nefantazíroval o Martinu Freemanovi? Ne. Ne? S chlupatýma nohama? Ne. Tak, pochopili jste někdy, proč na konci jsou dva pyramidhedi a proč na konci spáchají sebevraždu? Jo. Já to pochopil tak, že si hlavní hrdina uvědomil svou vinu a už tehdy nebylo soudce třeba. Tak, to je přesně ono. Pochopil si to správně. A tak je potřeba říct, že ty dva pyramidhedi se nezabili jenom na konci, ale myslím, že i s Marií provedli to samý. A oni ji tam několikrát ji zabijou. Jo. Tak. Zase lotr. Nejlepší díl série, takhle, Mr. X se ptá, jestli jsme někdy dokázali dát Doc a UFO ending. Ne, já ne. Já ze zvědavosti jsem to pak samozřejmě dohrál, že jsem chtěl vidět, jak to vypadá. A ono, to už pak je snadný, že jo? Tak. Nebavte se už tom, o tom. Lula 3D, o tom se taky nebavíme. Samý lepší. To je navíc špatná německá hra. Tak, PB King se ptá, přišel jsem až teď, jak jste to rozchodili na více jádrech, neměli jste s tím problém? Jasně, dá se to rozběhat úplně v pohodě a v podstatě jednak jedno, což je hlavně kvůli zvuku, protože jinak zvuk má tendenci přeskakovat a dělat všelijaký bordely, takže... A jinak jsem vlastně nedělal žádný zásadní brikule s tím. V podstatě to naběhlo úplně bez problémů, takže jsem jenom dal dohromady ten zvuk a to bylo všechno. Prostě kvalitní PCčkový port. Tak. Tohle je takový trošku impertinentní dotaz, ale Jam97 se ptá, jestli si myslíme, že časem bude i Games.cz a Level mít vlastní Rule 34? To nemůžu moc představit, jako respektive, já... Tak možná... Podívat, jestli tam Honza už není, nebo... No já... Kabel, nebo Lukáš... Ty vole, to, jestli někdy někdo něco takového stvoří, tak si myslím, že to je Gábina. V textové podobě. Tak doufám, že se teď nedívá. A teď jsme ji právě neinspirovali.
neříkej o tom, prosím tě, hlavně. Jí o tom neříkej a prostě zakaší, dej ben u vás doma tady na tohle video. Tohle nesmí slyšet, nebo to udělá samozřejmě jako první. Tak, Colonel Smith se ptá, jestli jsme hráli Quon od From Software. Já jo? Co? Quon. Ne. Taky dost děsivá záležitost. Já neměl jsem tu čest. Já jsem jako na PS2 vyzobával de facto všechny hororovky, které vyšly alespoň ve zprasené angličtině. Já vzhledem k tomu, že jsem se k PS2 dostal až někdy v okolo roku 2006, tak jsem moc nevyzobával. Nebyl jsem moc kvalitní zobač. A ještě jednou připomenu hru Glass Rose, která je fakt úplně boží a je o tom, jak děti... jak se říká k těm dětem, co nežijou doma s rodiči, ale jsou v ústavu? Děti. Ne. Děcák. Jo. Děcák. Tak je to o dětech z děcáku, kteří si dělají dost ošklivé věci a dělají jim je ještě jejich vedoucí a je to pak dost působivý. Doporučuji. A hlavně to vyšlo i v Evropě, takže se to dá sehnat ještě teď. Tak, slyšeli jsme někdy o horu Hell Knight? Vyšel na PS1 pouze v Evropě a v Japonsku. V Japonsku pod název Dark Messiah a byl to podstatně takový předchůdce dnešních hororů typu Outlast a Amnesia. Já ne, abych se přiznal, podle mi tak nějak zdrhlo. Podívám aspoň, co to je. Hell Knight PS1. Já jako, jo, už to vidím. Z PS1-čkový éry, pokud se bavíme o hororech, tak já vždycky zvednu ruku a budu lobovat za Clock Tower. Tam mě stihla děsit docela solidně. No já člověče, dokonce to má i český záznam na Wikipedii a má jenom jeden řádek. No. OK, dává smysl. Pahýl. Ale, pahýl přesně. Ale jo, člověče, to je právě zajímavé. Mám někde stáhnout ještě. Pálit. A jsou stále fungující PlayStation 1. To už jsem tady, myslím, někdy zmiňoval. Davidu Rinešovi se podařilo sehnat jako PS1 někde na Blešáku asi za 60 korun od nějakého podivného rusky hovořícího občana. A takže to přitáhnul ke mně domů. Stationa za 60 korun a my jsme v něm našli jako speciální edici Resident Evil v ruštině. Resident Evil 1, který měl ten příšerný dubbing, hezký. Tak je nadabovaný dokonce i rusky. To je kráso. Što je to? Je to monster. To chci vidět. Přinesu. Někdy to sem dovalím. To je fakt úplně boží. Vlastně, kdybychom donesli oba dva ty PlayStationy, tak můžeme s pomocí kabelu dát nějaký multiplayer. Akorát to vlastně nějak neodvysíláme, protože jak si jako streamovat z PS1 je poněkud technologicky náročné. Je, no. A to by se, hele, to by se ještě tak nějak vymyslel. Jo, jako, je to zajímavý nápad. Tak, Matthew se ptá, jsou díly ze série Silent Hill nějak příběhově propojené mimo místa dění, čili města Silent Hill? Jak už jsme tady mluvili, jednička a trojka je přímý pokračování jedničky de facto, ty jsou propojený, dvojka není s příběhem, až na určitý narážky samozřejmě, ale příběhově není propojená s ostatníma dílama. No a dále to, jak kdy, já teda přesně, spíše tam to napojení na to, že se tam opakuje se tam Silent Hill, ta nálada a určitý postupy, ale ne vždycky ty hry jsou jako pokračováním té předchozí. Vždycky je to jiný příběh jiného zoufalce. Většinou tak. Jo, tady už někdo rozjíždí pravidlo 34, sakra. Ne, práce. Ne. Aj, tak rejta. Zabanuji to, všechno to zabanuji. Hlavně se nevidí Gáby na Hergotu. David se ptá, co říkáte na pokládání otázek v rádiu v nemocnici? Odpověděli jste na ně někdy správně? Dá se tím otevřít truhla s lutem? Tak, tohle si nevybavuju. To fakt nevím. Já taky ne. King se stěžuje, že jsme mu neodpověděli na otázku, můžeš si se modit ještě jednou, ona už mu odskrolovala. Tak, Majo ho zajídá.
bla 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 bla. Počkat, tyjo, jak to, že to jde? Nejvíc broken angličtina je ve hře Yakuza ve všech dílech. Hoho. Jo, já jsem ve třetím patře, já kurník. My jsme taky teď ve třetím patře. No, ale leze se sem po schodech, ty vole, jak dobrý jako trap. Tady nemůžete mít tyjo, ten výtah pro návštěvy? Aspoň nákladní výtah? Hele, pro Karela Drdu? My tady výtah máme, ale... A oni to neuslyšejí, no klíče mají jen ty nejtlustější lidi z Tuskaly, jo? Teda, jeden je jako obchodní ředitel, tak to je v pohodě, jo? A pak ten, ty zbylí dva klíče mají největší tlustější tady ve firmě, protože... A tak dále. Mm-hmm. A můžu se dovolit jako tady říct, protože oni se na to nedívají, takže... Ty jo, zrovna by si někdo z nich řekl, ale Silent Hill, ty jo, já se na ně běžně nekoukám, ale na to bych se podíval. A Šotisko se ptá, a co vlastně Think the Game fungovala na vás? Já jsem jí asi nehrál, člověče. Ne, jako za mě super záležitost. Ale když už se teda zmiňuje tohle, tak se mi vybavilo Cold Fear. No, na Cold Fear jsem si vzpomněl, já nevím, tak půl roku zpátky, když na mě vybavla ta PS2 a Rigoška a... A docela bych si to zahrál, ona ta hra totiž to nějak odnesla, jako dostávala ne úplně nejlepší známky 6-7. Ano, byl to obšlech, byl to obšlech všech tady těch japonských jako hororových záležitostí, hlavně Resident Evil. Ale strašně pěkný mi přišel a dobře jo, podělal. Jo, rozhodně jo, jako nebylo to rozhodně nic originálního, byla to spíš jakoby taková rutinní práce, ale rozhodně to mělo jako dobrou atmosféru a bylo to fajn. Tak. Já jsem si myslel, že jsem se měl pohrabat v tom hajzlíku, tyjo. Ale možná našel? Si spíš stanovíme nějaký deadline, protože už bude půl roku. Já jsem teda doufal, že ještě jako no. Potkám Marii a ono ne, čověče. Asi to nestihnem. Bohužel ne, nedá se svítit. Ale možná bych mohl, jo, to je 9 doleva, ne, 9 doprava, 10 doleva, je? No, Baborať. Spíš jsem chtěl pustit ten trailer, který nám tady běžel na začátku. Určitě. Protože to bylo přesně to, jako z čeho všichni byli totálně vyplesklí v roce 2001. Jo, hele, souhlas. Určitě bych ho pustil. Fajn. A my přitom zachováme tichou pietu. Přesně tak. Už není co, všechno jsme vypili, teda já. Tana to nám píše, strašná blbost. A teď myslí do Ting. Hlavně to naskriptované proměňování lidí monstra, když vývojáři i hra lhali o tom, že jim můžete pomoct. Nevím, mě to v té době bavilo, teda dost zásadně, ale... A Jan Popněšil se ptá, jestli nechceme udělat hororový retro speciál na Halloween. Vypnout světla, zapálit svíčky a dát nějak fakt strašidelné věci. Na to si zapněte PewDiePie. Ten dělá takovýhle věci. No, a ječí u toho a je zábavný. My nejsme zábavní, my jsme pouční. Já rozhodně zábavný nejsem, takže to je v pořádku. Tak, já už možná, jsem... Kdybychom to domluvili s Alešem, on jak tyhle hry nesnáší, tak by možná udělal PewDiePie style video. Ale teďka teda budeme chviličku sticha a... Tak. Teda. James, honey, did something happen to you? After we got separated in that long hallway? Are you confusing me with someone else? You were always so forgetful. Remember that time in the hotel? You said you took everything, but you forgot that videotape we made. I wonder if it's still there. I'm not your Mary,
on. I don't know why, but I just love it here. So peaceful. You know what I heard? This whole area used to be a sacred place. I think I can see why. It's too bad we have to leave. Please promise you'll take me again, James. A jsme tady zase my. Tak, a to bylo? Už jsme tady zas, abychom se s vámi rozloučili. A poděkovali, že se dívali. A asi tady budeme takhle sedět i příští týden, viď? Mm-hmm. A absolutně ještě nevíme, co budeme vysílat. My se znovu domluvíme.
Jako normální lidi? Jako normální lidi. Uděláme něco pěkného, co asi nebude třeba hororovka pro změnu. Tak. Mohli bychom dělat něco veselého. Nenapadá mě sice co, ale... Mně taky ne. A mohli bychom dát nějakou hezkou adventuru třeba. Třeba adventuru. No, třeba Gabriel Knighta. Něco hezkého, něco hezkého, veselého, pokovního, zajímavého a tak dále. No, hele, ještě se dohodneme, každopádně příští pátek zase bude nějaký retro, příští středu zase bude nějaký podcast a určitě něco budeme vysílat i v úterý, ve čtvrtek, to se ještě s chlapci dohodneme tady v redakci, možná tam střihneme nějaký Battlefield 1, když bude open beta a tak dále a tak dále. Uvidíme, domluvíme se. Naplánujeme, odvysíláme a snad to bude všechno v pohodě. Každopádně já děkuju Honzovi dneska za Silent Hill 2 a nevím, to je všechno. Koukám, že máme vlastně jako téměř stejný košile. Skoro, ale nedomlouvali jsme se a je fajn, že je tady Lukáš Grigar zpátky a provádí nám tady zábavné sabotáže. Pozor! Jumpscare! Baf! Tak, že jste mohli zažít trošku toho Silent Hillu i vy. Kamero, zaostři se, mrcho, dobrý. Ještě je poslouchá na dálku. Takže tak, to je asi etosio a samozřejmě tady spousta návrhů. Harvester, Posel smrti, obojí dobrý. Posel smrti už byl. Ten už byl, Harvester nebyl. To nevím, jestli se na to cítím. Zutajku ne, viděli jste, jak jsem hrál Simáky a to zvířátka. Tým Hospital jste dělali? Jo, jo. To jsem dělal to spolu? Ano. Jo, dobrý. OK, dobrý, tak nic. Víc her z PS2, hele, uvidíme, co nás napadne. No jasně, tak ty máš spoustu oblíbených PS2 her. Ty tak. Taky? No. I když si je třeba hrál jako na PCčku, to je jedno. Že? Hele, my něco vybereme, něco, co třeba se vám bude líbit a teď už musíme jít spinkat se na záchod, tam je pozdě, v 8 musíme být v posteli a tak dále. Takže vám děkujem, že jste se dívali a vidíme se brzy zase na skle. Hezký víkend. Čau. Čau.